Tatínkové, babičky, dědečkové, určitě jste mě poznali, já jsem svatý Mikuláš. Představte si, já jsem byl tady na Šumavě nařezat si nějaké větvičky, protože zítra je svaté Barbory a z toho vánočního rozjímání najednou mě vyrušila tahle ta čertovská kapela. A představte si, jdu sem a tamhle v těch stanech, pod těma stanama, se dokonce hříšníci bratříčkují s čerty a ještě se s nima fotí. Teda vy, Klatovi, místo toho, abyste zpívali koledy, tak tady tancujete a hulákáte s takovouhle čertovskou kapelou. Je tady někdo, kdo se těší na Ježíška? Víte, jak to s tím Ježíškem tenkrát bylo? Chtěli byste to říct? Přesně touhle dobou, před 2022 lety, šel Josef s Marií do Betléma. A protože tenkrát se neměli kde ubytovat, tak se ubytovali v chlívku. A jestli pak víte, kdo se jim v tom chlívku narodil? Přesně Ježíše. A chtěli byste toho Josefa s Marií vidět? Tak. Já budu chvilku kouzlit a když se mi to povede, tak je přikouzlím sem k nám. Tak, držte palce. A já už je tamhle vidím. Vidím Josefa s Marií. Vypadá to, že letos nám oslík dojde až do toho Betléma. No, takže ta zpráva se šířila mezi lidmi a k tomu Ježíškovi se scházeli lidé z celého širokého okolí. A mezi prvními určitě byli pasáčci z nedalekých hor i s ovečkami a přišli se Ježíškovi poklonit a dát mu dary. Thank you.
se tedy Ježíšek a tomu Ježíškovi se chodili klanit lidé z celého okolí a dávat mu dárky. Pasáčci oveček, ty se to asi dozvěděli rychle, ale chodili tam lidé i z velkých dálek a jestli pak děti víte, jak ty lidi poznali, kde se ten Ježíšek narodil. Ty víš? Betlém, Betlém. Ale nevíte, když šli tou pouští v noci, jak poznali, kde ten Ježíšek je? Já vám poradím. Na nebi se totiž tenkrát objevila obrovská svítící hvězda. A nebo možná kometa to byla. On už to dneska nikdo pořádně neví, protože už je to strašně dávno. A vlastně ta kometa těm lidem ukázala cestu, kde ten Ježíšek je. Chtěli byste tu kometu vidět? Přesně takováhle kometa to tenkrát byla. A už vidím, že za tou kometou už se nám dokonce vydali i tři králové. Tři velcí mudrci z dálného východu. Kašpar, Melichar a Baltazar. A nesli tomu Ježíškovi tenkrát dary nejcennější, což bylo zlato, kadidlo a mirha. Nejlépe o strastech lidského života by vám pověděli naši andělé. Naši andělé vás totiž sledují celý život a dávají na vás pozor. Už jste někdy děti viděli andělé? Neviděli. A chtěli byste je vidět? My v nebi máme takový barometr lidských duší. A ten barometr nám vždycky ukáže, jestli ta lidská duše patří do nebe, anebo do pekla. Máme tady něco vysokého, něco opravdu vysokého. Vidíte tady něco? Komín, tady je komín. Ukažte. No opravdu už ho vidím, jestli ty vaše duše patří do pekla, tak se zbarví do červena. Ale jestli jste čisté duše, tak bude krásně čistě bílý. Tak já začínám kouzlit. Jakou má barvu? Je červený, patříte všichni do pekla. Já bych vám mohl poradit, jak se lidská duše od těch černých myšlenek nejlépe léčí. Chtěli byste?
Takže děti, všechny děti, poprosím, s kým tady jste, s bráškou, s maminkou, s tatínkem, s babičkem, s dědečkem, chyťte se všichni za ruce a teď potřebuju, abyste se mnou odříkali kouzelnou formuli, která vyčistí vaše duše. Jste připraveni? Je hrozně jednoduchá, má jenom 3 slova, tak opakujte po mně, držte se za ruce a opakujte. Mám vás rád. Tak jakou má barvu? Je krásně bílý, jsem tady mezi samými hodnými lidmi. Lidé dobří, ochraňujte své duše. Lucifer na vás posílá pyroteru. Zkusit kouzlo ochranné nejúčinnější. Já až začnu čarovat, tak odříkám 3, 2, 1 teď a potřebuju, abyste se mnou tu magickou formuli odříkali. Není to nic složitýho, není to žádný simsalabim nebo něco podobného, je to jednoduché slovo a pro ty, co umí číst, tak ho máme i tady napsané. Šmucler. Takže kouzlím 3, 2, 1, teď. A já už tam tu magickou formuli vidím. Vidíte ji také? Teď už jste všichni chráněni před pekelnými plameny. Mé děti, držím vám palce a Bůh s vámi. Come on.
pekel a slyší bově knihy vzíchů. Jsou to panečky v těch platovech pěkně vykutálení zjištíci. Vezmu to pěkně podle abecedy a mocí pekelnou strestám vaše vzíši. Adam, zobe Elie z ruky, sebrat. Adéla, ještě nevečeřela, sebrat. Adolf, pořád si hraje s plynem, sebrat. Agáta, straší ostatní horory, sebrat. Alfons, mouchá trhá nožičky, sebrat. Andrea, schválně rozbíjí hračky, sebrat. Andrej, nikdy neodstoupí, sebrat. Aneta, nechce poslouchat maminku, sebrat. Arabella, pořád si hraje s prstenem, sebrat. Pořet, je chvástavej, všechno opraví, sebrat. Božena, bere mamince boty, sebrat. Česmír pořád někde lítá, sebrat. David, dráždí velká zvířata, sebrat. Dorota, pořád se něčím máchá, sebrat. Eliška tvrdí, že je zemlejná, přitom bydlí v paneláku, sebrat. Emil, ještě se letos neumyl a loni taky ne, sebrat. Eva, pořád někomu cpe jabka, sebrat. Evžen, lovec žen, sebrat. Havel, že lidem, že pravda a láska zvítězí nad lží a nenávistí, sebrat. Helena své písničky považuje za národní dědictví, sebrat. Korivír týrá koně, sebrat. Hinek oblbuje holky básničkami, sebrat. Máchy pořád něco hází do stroje, taky sebrat. Kamila si myslí, že dárky nosí Santa Claus, sebrat. Karel do pekla zajel, na bílém koni, čert ho tam honí, sebrat. Karolína se nečeše, sebrat. Kašpar s Velikarem a Baltazarem malují lidé pod dveří, sebrat. Kristián, zavřete oči, odchází, sebrat. Kristína si myslí o sobě, že je princezna, sebrat. Krištof se vzteká, že nedoplul do Indie, sebrat. Věta chodí prostě do školy, sebrat. Láďa má velkou hlavu a straší s ní děti, sebrat. Laura si hraje s pigrama, sebrat. Lenka ráno nechce vstávat do školy, sebrat. Leontýna otravuje kluky s kopretinou, sebrat. Leoš nosí kamátiny v létě, sebrat. Libuše si hraje na věštiny, sebrat. Lucie je po strachem ulice, sebrat. Mája pořád někde lítá, sebrat. Marcel z malého města je tu, sebrat. Marcela nechce zahrát na cejko, sebrat. Ale nepodává profesorovi pero, sebrat. Martin nepřijel na bílém koni, už polikolikátý, sebrat. Martina nezdraví, sebrat. Petr zapřel Ježíše, to dobře udělal, ale stejně ho sebereme, sebrat. Lásko má rada blouda, sebrat. Prokop kral ostatní svačiny, sebrat. Svatopluk schovává babičce zuby, sebrat. Silván si nemění ponožky, sebrat. Žárka nepustila babičku sednout v autobuse, sebrat. Šarlota hází svačiny do koše, sebrat. Šimon trhá panenkám ručičky, sebrat. Štefan se vytahuje nad ostatní, sebrat. Štěpán padá s koledou na ledu, sebrat. Valentín oblbuje holka v hlavy, sebrat. Valentína nepřipravuje si tašku do školy, sebrat. Vítkorka vrchu z plavu jako divoká, sebrat. Len peče housky, sebrat. Žofie neuhýdala zvířata zo, sebrat. Tak vás máme všechny hezky pokupě katolická. Peklo se na vás nemůže dočkat, v kotlích máme místa dost. Jahahaha! Ha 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 ha
vaše společné kouzlo zabralo a čerti letos nikoho neodnesli. Přejeme vám krásné, bohaté a šťastné Vánoce. Mějte se tady těch tatovek krásně. Děkujeme moc.